Jsem tady za vraždu své manželky. Do kruhu zvu toho, kdo za poslední rok brečel. Mám jediný přání. Všechno to přežít. Snažím se najít v sobě aspoň trochu dobra a prostě zamyslet se nad sebou. Teď bych chtěl pozvat do kruhu toho, kdo prožívá strach, že jeho děti budou kráčet v jeho stopách. Je to příběh o tom, jak člověk dokáže selhat sám před sebou. Takže jsem ho jakoby přepad. To pro mě je těžké, nemám se kam vrátit. Potom bych docela rád mluvil, co tady jsem. Zabil jsem hodně blízkou osobu. Já se jmenuji Jan Látal a tohle je Czexperiment. Po úspěchu videa z ženské věznice jsme se rozhodli vyslechnout i příběhy mužů. Tentokrát jsme do Pardubic přijeli udělat kruhy rovnou 2. První, v kterém se hlasuje podobně jako v ženské variantě, a druhý, kterému se říká mužský kruh. Vychází ze zásad mužské kruhové komunikace, kde nikdo nikoho nesoudí, muži tam zažívají bezpečí, díky tomu se můžou otevřít a jsou si tam všichni rovni. Je to vůbec poprvé, co v Čechách takovýhle mužský kruh dělá někdo ve vězení a my jsme moc rádi, že jsme mohli být u toho. A jestli vás zajímá, jak to dopadlo, tak se dívejte až do konce. No a teď pojďme a všichni společně ve stejnou chvíli a vůbec žádnou silou, jenom úplně lehce začneme na kraj toho bubnu, na kraj, doprostřed, jo, na kraj, doprostřed. Mám to na 6 let a potom bych jako docela rád mluvil, co tady jsem, jestli by to šlo. Jsem tady za podvod. Byli jsme vlastně banka bez licence. Jmenuji se Petra Síkorová a ve věznici Pardubice působím jako vedoucí výkon trestu. Tak různě, telefony, peníze, kapsač, víte? Kluk z ulice, no. Jsem tady na 18 let. Zabil jsem hodně blízkou osobu, protože mám problém se svojí agresivitou. Stejně jak Jan Weber, jsem zakladatelem a mentorem organizace Mužský kruh. Já těžký ublížení na zdraví. Přišel jsem domů napitej a pohádali jsme se. Zastavil jsem se v momentě, když ve dveřích po chvíličku stál tenkrát můj poletej syn a vím, že do konce života prostě to bude mi před očima to, co jsem prováděl. Jsem Honza Čermák, jsem facilitátor mužských kruhů, taky se věnuju tématu traumatu. Jmenuji se Pavel, teď už jsem v důchodu, jinak jsem se živil jako programátor. Jsem tady za vraždu své manželky. My jdeme dělat kruh pro muže, který ho nikdy nezažili. Já jsem nikdy ve vězení nebyl a já nevím, do čeho jdu. Já z toho mám trošku strach. Má nějakou zkreslenou představu z filmu o tom, jak tady s těma odsouzenýma pracujeme, ale ta realita je jiná. Takže jsem ho jakoby přepad a šel jsem prostě sedět. Zvu vás, abyste všichni šli do kruhu a potom vás postupně budu zvát, abyste ho opouštěli. Takže teď prosím všichni vstupte do kruhu. A teď kruh opustí ti, kteří jsou tady poprvé ve vězení. A nyní kruh opustí ti, kteří jsou tady podruhé.
Teď opustí kruh ti, kteří jsou tady po třetí. A nyní se prosím všichni vraťte na své místo. Když budu počítat výkon trestu mladistvých, tak je to můj 3. výkon trestu. Ano, první trest. Doufám, že poslední. Teď je to 4. Já od 12 let jsem po zařízení, ale snažím se najít v sobě aspoň trochu dobra a prostě zamyslet se nad sebou. Ale furt tam je nějaký ten zlom, jestli mi rozumíte. Teď zvu do kruhu ty, kteří jsou tady za majetkovou trestnou činnost. Sedím za 205, což je krádež, jo, plus maření soudního rozhodnutí, vodní skútry. To byla taková hloupost, úplně nerozvážnost. Jak jsem vyučený automechanik, celý život jsem nedělal nic jiného. Vlastně vyrostl jsem v tom, táta měl taky autoservis, no a já jsem tady. A teď zvu do kruhu ty, kteří jsou tady za násilnou trestnou činnost. Nejtěžší pro mě byla otázka přiznat fakt, že jsem tady za násilný trestný čin. Tím se člověk nechlubí. Je teda pravda, že jsem byl několikrát vyprovokovaný. Je fakt, že jsem sloužil v armádě, sloužil jsem na pozici výsadkář, ale měl jsem si prostě říct ne. Do kruhu zvu toho, jehož rodič anebo rodiče se během jeho dětství potýkali s nějakou závislostí. Tak dětství jsem měl nádherný, jo. To jsem měl nádherný, i když jsme teda byli chudá rodina. No ale pak jsem se chytil, jak to bývá tý party, že jo. Marihuana, alkohol, tohle. Pasťák, valdice. No a vlastně furt v jednom kole. To rodinné zázemí prostě často jakoby nemají, že nepoznali takovou tu pravou rodičovskou lásku. U těch mladistvých se třeba setkáváme s tím, já potom chci v uvozovkách sedět v Horním Slavkově ve Valdicích, tam byl můj dědeček, můj táta. Teď zvu do kruhu toho, kdo má děti. Mám 2 děti, jsou u ženy bývalé. Nekomunikujeme spolu, protože našla si žena jiného přítele, který si to nepřeje. Odloučení od rodiny, od malé, víte, a nevidím prostě rodinu, nic. Máte dceru? Ano. Jak je stará? 9 let, jsem ji neviděl vůbec za tu dobu, co sedím. Moje manželka se mnou rozvádí a malýho jsem neviděl dlouho, tak je to špatný teďka hodně a nevím, jak to bude dál vůbec. Teď zvu do kruhu toho, komu jeho děti chybí. Já si myslím, že pro ně je opravdu nejtěžší to, že nemohou být s tou rodinou. A nicméně tady jsou samozřejmě i takoví, kteří ty děti mají a úplně ten zájem o ně neprojevují, tak asi jako když se vyjadřovali tady v tom experimentu. No, chci s nima trávit každou volnou chvíli, co budu mít. A pokud jim to nebude protivný, ono už to přeci jenom klukovi je 11 roků, ale vím, že dělá všechno pro to, abych na ně byl hrdý, hlásí mě to do telefonu. Posledně dostal poznámku za to, že se zastal holky, kterou šikanoval starší kluk ještě než on. Dostal za to poznámku, že se pere. A myslel si, že to je špatný. Ale to není špatný, já jsem na něj pyšnej, takhle to má být. A teď bych chtěl pozvat do kruhu toho, kdo prožívá strach, že jeho děti budou kráčet v jeho stopách a taky se dostanou do vězení. Mluví jenom jeden, ten, který drží tenhle mluvící předmět. Další vodítko je mluvím o sobě. My často mluvíme o ostatních lidech, ale vlastně my máme nějaké vnímání, nějaké usuzování, nějaké prožívání. Že používáme jazyk já. Protože my často, když slyšíme nějaký příběh, když někdo něco jiného říká, tak si o tom začneme myslet, že to je dobrý anebo blbý, ale pojďme vnímat to, co slyšíme, svojí celou bytostí a taky svým srdcem.
Nemusí ve vás být impuls cokoliv říkat. Ale i tehdy vás k tomu, abyste se na chvilku ten mluvící předmět podrželi a zůstali v tichu. Protože některé příběhy prostě zatím nejsou připravený k tomu, aby zazněly. Děkuju, že budeme ctít tyto principy. Díky. Díky. Kruh je vlastně bezpečný prostor pro nebezpečné pravdy. Je to místo, kde, potažmo mužský kruh, kde se chlapi můžou otevřít a přijít s jakýmkoliv tématem, který je. A je to místo, kde je nikdo nesoudí a kde jsou slyšený přesně takový, jaký jsou, aniž by se museli oblíkat na sebe nějaký role nebo se nějak přetvařovat. Díky. Díky. Můj příběh je vlastně o tom, že vlastně jsem malem přišel o život a děkuju vlastně Bohu, že jsem tady, že vlastně můžu žít. Ahoj. Díky. Ahoj. Teď zvu do kruhu toho, koho opustila jeho rodina kvůli tomu, že je tady. Někdo se ho vzdal, někdo s ním přerušil kontakt kvůli tomu, že jste tady. Jo, děkuju. To chce velkou odvahu. Se ženou jsme tenkrát od sebe šli a dali jsme se opět dohromady, 3 roky jsme spolu nebyli, dali jsme se opět dohromady, máme spolu 4 krásné děti. Těším se na výstup, ale bude to pro mě těžké, nemám se kam vrátit. No. Myslím na to každý den, že jo, když táta zemřel, tak mohl jsem být úplně někde jinde, kdyby jsem prostě neudělal tu největší královnu. Tak jsem rád, že jsem ve výkonu trestu, že to byla jediná brzda, která mi udržela rodinu, že bych jinak o ně přišel. Takže jak se říká, něco špatný je pro něco dobrý. Ahoj. Děkuji za svou rodinu, která mě tady hodně podporuje a drží. A tak to přeju i všem ostatním. Děkuji. Ahoj. V současné době mám jediný přání. A to je všechno to přežít. Jenom přežít. Nic jiného. A směrem k zdraví je to pro mě to nejdůležitější. Díky. A teď zvu do kruhu toho, pro koho ulice byla občas bezpečnější než jeho domov. No, ulice mě spíš dostala do vězení většinou, protože se potkám s kamarádama nebo s lidma, s kterýma potom páchám trestnou činnost, který mě svádí. Kdo z vás cítil, že potřebuje někomu dát pěstí, aby ho ten druhý respektoval? Jo, tak já vlastně, když si to tak vemete, tak já jsem od malička po diagnostákách, pasťákách a výchovných ústavech prostě silnější vyhrával. No. Ale jsou i situace, kdy se tady člověk cítí jako v ohrožení života, protože přece jenom jsme v prostředí, v jakém jsme a jsou tu odsouzení různého druhu. Nevyhledávám spory, nevyhledávám prostě tady tyhle věci, protože osobně nemám násilí rád. U koho hrál ve vaší trestné činnosti roli alkohol nebo drogy? Pojďte do kruhu.
Drogy dneska jdou hodně do popředí a je to velký problém jak u odsouzených, tak si myslím i venku potom u těch jejich rodin. Tady ve výkonu trestu se chovají úplně bezproblémově a pak si přečtete, co spáchali a vůbec vám to k tomu nejde. No. A je to prostě způsobený těma drogama. No. To je problém a do budoucna si to problém bude. No. Kdo se obává, že se sem někdy vrátí, že se ocitne zpátky ve vězení. Myšlenkama jako takhle se uzdravíte tady, ale jdete ven a zpátky spalíte do toho kolektivu a jste zpátky. A ono je velmi těžký s tím bojovat. Já to všem těm odsouzeným říkám, víte, ten život venku je krásný, ale je tvrdý a každý den je dřina. Všichni musíme platit účty a makat. Ale stojí to za to. To je můj první trest a přál bych si, aby to byl poslední, ale nikdy neříkej nikdy. Pokud se odsud dostanu, mám venku rodinu, přátelé a chtěl bych ještě těch pár let, co mi tam nahoře snad ještě nechá tady do té zemi chodit, prožít pro ně a prostě žít tak, jak to nejlíp půjde. No. Ahoj. Ahoj. Cítím s tebou, mám to podobně. Já bych tady mohl vyprávět každému několik příběhů, že jo, za ten čas, ale důležitý je ten příběh, který způsobil, že jsem tady. No, a za to si můžu sám. A je to můj příběh. Je to příběh o tom, jak člověk dokáže selhat sám před sebou. To je to nejdůležitější, mít před sebou ten cíl a mít vizi, až se odsud dostanu někdy, naplnit ho. Jsou to ty nejbližší, co máme. Ať už z rodiny, anebo z rodiny, kterou si vybereme. Pardon. Děkuju. Všem děkuju. No, mně se toho honí hlavou hodně. Vzpomínky, čas, rodina a přátelé. To všechno dohromady. Takže nevím, kde bych měl začít a pak bych nevěděl, kde skončit. Takže jenom snad to, že je tady dost času nad tím zamyslet se sám nad sebou. Já jsem ten čas měl i předtím, než jsem nastoupil do vězení. Ale tady si to člověk všechno může uvědomit a vlastně si říct, co bylo dobře, co bylo špatně. Tady jsem zjistil, kdo všechno mě má rád. To jsem ani nevěděl. Ani netušil, kolik těch lidí může být vůbec. Nejenom rodina, ale i přátelé. No a ty vzpomínky některé jsem zkrátka se pokusil vytěsnit. Možná to není úplně dobře, ale nemůžu se pořád obviňovat do kolečka, do nekonečna. Takže teď jsem, dá se říct, srovnaný s osudem a čekám, až to tady někdy skončí. A to je tak všecko. Ahoj. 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 Do kruhu toho, kdo se cítí osamělý, kdo se cítí sám. Občas jo, a to je fakticky ve chvíli, kdy se třeba nedovolám dětem. Tím, že prostě ty děti nevidím a že mi je vlastně ex-manželka nechce vlastně vozit na návštěvu, nechce je předat ani vlastně mojí mámě.
ani sestře, takže jo, jako občas tam osamělost určitě je. Jako samozřejmě chybí mi manželka a děti a tak, ale kamarádů tam mám spoustu lidí, tak zhruba mý sociální skupiny, tak jako není to zas tak zlý. Každý dnem je to čím dál těžší, protože čím víc let jste jako ochuzen o rodinu, tím je to horší a horší. Každé ráno se probudíte vždycky sám a moje myšlenky první jsou na rodinu. Protože my muži máme často problém ukazovat, že jsme z něčeho smutný a že prožíváme smutek. Takže moje otázka do kruhu zvu toho, kdo za poslední rok brečel. A neberu to, jakoby, že když člověk brečí, takže by to bylo nějaké srabolství nebo něco takového. No. Pořád je, jak se říká mezi náma odsouzenýma v mrzku. Že je v mrzku, jakože mrzka, jakože brečí za rodinou a takhle, no. Hodně často v soukromí v kanceláři, aby nebyli vnímaní jako slabí jedinci, možná mezi ostatními, ale jinak se s tím setkáváme hodně často. Takže neplatí to, že se říká, že muži nepláčou? Neplatí. Další otázka, která navazuje na tu předchozí. Kdo chce, aby ho někdo někdy obejmul? Ano, chybí docela často, jelikož mám velký trest a sedím 3 roky a ještě 3 roky mám před sebou, takže chybí, ale mám možnost každý měsíc chodit ven na přerušení trestu, takže to obejmutí jakoby nějaký mám, třeba od mámy nebo takhle jakoby od kamarádů a od kamarádek. Ale já teď zvu do kruhu chlapy, který do něj chtějí jít a chtějí se s ostatníma chytnout okolo ramen a udělat ve středu toho kruhu kruh. Takže se obejmete. Je jako česká reprezentace, když je na střídačce a o něco jde. A pojďte přijmout do toho kruhu všechny, kdo tam chtějí být, ať někdo nezůstane venku. A pojďte jenom na moment si všimnout toho, jaký to je, že vás někdo objímá. Já bych plně chtěl říct vlastně k vám starším, že máte můj respekt, moje úctu a můj pokoru vlastně. Vžil jsem se vůbec do vás, vlastně, že vlastně to uvědomění, že jestli budu takhle dále pokračovat, vlastně mi to až dalo slzu do očí. Já už se v budoucnosti vidím jako milující otec, milující muž. Snaží se prostě být pro své dítě vzorem a vlastně moje přání je vlastně najít si prostě ženu, to je vše. Tak já bych se chtěl asi začít potom znovu a lépe, protože vlastně, jak se říká, že jo, přešlap může udělat každý. Ukázat své rodině, mým přátelům, že vlastně, že dokážu být taky normální, fungovat, splnit si svůj sen. A abych teda i mému tátovi nahoru ukázal, že vlastně, že tohle to byla jen prostě jedna velká chyba. A budoucnost je tady něco, co zítra může být jiný, může se to měnit. A vize, sny a všechny tyhle věci, nechci jakoby si dělat zase další vzdušný zámky nad tím, že bude to takhle a pak stačí jeden blbej dopis a je to úplně jinak. A řeknu to natvrdo velice sobecky. Až vylezu, já chci být šťastný. Takže teď zvu do kruhu toho, kdo se cítí vinen, kdo prožívá vinu ve vztahu k tomu, co udělal. Cítím se být vinen. Beru na sebe veškerou zodpovědnost a lituju všeho, co jsem vlastně způsobil lidem. Tak nevím, jestli jsme vybrali dobrý vzorek, ale velice mě to překvapilo. Zvu do kruhu toho, kdo cítí, že na něj působí vězení nápravným způsobem. Jste tady v podstatě uzavření, nemáte přístup k ničemu, to nás tím i trestá. Ono to má nápravné účinky.
Snažíme se maximálně, aby byli motivovaní k tomu se napravit, ale samozřejmě tady jsou takoví jedinci, u kterých to nejde, protože nechtějí. Sám osobně musím vnímat, že činnost vězeňské služby a plnění těch úkolů stanovených se posouvají do prostoru více práce s odsouzenými a hlavně taky je rozsáhlejší spolupráce s různými neziskovými organizacemi. Učím se, jak se o sebe postarat sám. Jo, a i vaření jsem se tady začal učit. Říká se to správně, že vy z toho člověka po tom, co si odsedí ten svůj trest, chcete udělat takového člověka, kterého se nebudete bát mít za souseda. No já bych řekl, že vlastně plány nemám. Kdykoliv jsem si v životě něco naplánoval, tak z toho měli bohové srandu. To je nějaké moudro, které jsem někde vyčet. Ale mám přání. To není plán, to je přání. Chtěl bych, až odsaď vylezu někdy, chtěl bych být užitečný, chtěl bych být potřebný. Těch lidí je dost kolem mě, kterým bych mohl být užitečný. Tak to je moje celé přání do budoucna. A chtěl bych do kruhu pozvat ty z vás, kteří věří v Boha. Ne, nevěřím v Boha. Já prostě nevěřím v nic. Já jsem nevěřící. 4 z vás máte možnost teďka vstoupit do kruhu a užít si tu sílu kruhu a ten tep těch bubnů přímo v tom středu. Takže kdo se hlásí? 2 už máme, tak ještě 2. Když se bubne jenom s chlapama, tak je tam ta chlapská pospolitost. Ta síla kruhu se tam projeví vždycky a může nás to zavízt hodně hluboko tam, kde jsme nikdy nebyli. Kdo si myslí, že ho společnost přijme, až vyjde tady z vrat vězení? Nevím, jak mě společnost přijme, ale budu se snažit, aby mě přijala dobře. Že se budu snažit venku pomáhat lidem. Chtěl bych se odstěhovat tady mať, třeba i někam z města, protože tam, kde mě všichni znají, to je naprd. Věříte, že váš život má smysl? Pokud ano, pojďte do kruhu. Klidně si sedí. Dobrý. Na zem. Tady teď. Dobrý, všechno v pohodě, nechte mě. Díky, nechte mě. Dobrý. Jsi skvělý. Já jsem netušil, čeho tu. Díky za odvahu. Slzy a obzvlášť chlapský slzy jsou silná medicína. Dobrý, děkuji, já taky děkuji, ale... Ach, víš co... Tam se uvolnilo u něj to, co v sobě musel držet strašlivě dlouho a nedovolil si to. Přišlo to na světlo tam, kam to potřebovalo přijít. Takže do kruhu zvu všechny muže, kteří mají sny anebo veze do budoucna, který se chtějí splnit.
A teď se pojďte podívat. Připravili jsme si pro vás takový překvapení. My děkujeme. Tak já vám přeju, jak se vám to všechno splní, tady ty vaše vize. Moje žena, dítě a já jsme v Londýně. To je moje přání. Autoservis, rodina moje. No tak doufám, že moje budoucnost. Jsem tam já a my vytoužený plemeno, československý vlčák. To jsou právě různý ty výlety, společné chvíle a to, co vlastně se nedá ničím nahradit. Pokud se to splní, tak je to pěkná vize. Vyrábět nějaké hračky, třeba cokoliv šít, pošlu to rodičům, ať vědou, kam směřuju. Děkuji vám za realizaci tohoto experimentu, který byl pro mě novou zkušeností. Co já jsem dneska slyšel, tak jsem slyšel jako hluboký zpytování svědomí. Určitý proces nápravy tam je. Takže naděje, že můžou být vězení cestou nejenom k potrestání člověka, ale především uzdravení. Každý se dokáže začít učit novému životu venku. Za cokoliv seděl tady ve vězení. Může začít venku nový život a být lepším člověkem, než tady je. Tenhle film, který jste teď viděli, vzniknul díky příspěvkům vás. Na Donio kampani vás přispělo přes 200 a my vám moc děkujeme. Pokud se vám naše tvorba líbí, tak dejte odběr. A pokud byste chtěli přispět na vznik videí, jako je tohle, můžete tak udělat přes QR platbu, kterou vidíte tady. A pokud byste chtěli pomoct těm, kteří po propuštění z vězení chtějí začít znovu, podpořte sbírku Rubicon Centra, kterou najdete v popisku videa.